vlakem tam a furt jen zpět, já bych to oprotil. Na Videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Historické náměstí v Horažďovicích a historická závodní auta, to jde k sobě. Tady v Pačehově to šlo vždycky k sobě. Letos se tady sešla neuvěřitelná konkurence a proto i my s Videonovinkami se budeme historikům tady trošku víc věnovat. Pojďte si teď poslechnout ty slavné závodní jezdce a podívat se na ta krásná historická auta. Legendární sourozenecká dvojice bráchů Hejhalových s krásným historikem. Panové, jak se těšíte na Pačehov tady s LR-ou? Kdo bude mluvit? Ruku nahoru. Nikdo. Já se těším, že jsem moc. My jsme na to s vámi koukali, jsme tady naposledy v 2004, takže to pro nás je úplně totálně nový. Vy jste vždycky zbuzovali respekt soupeřů a nadšení fanoušků s vaší 110. Kde jí konec? Tak já jsem snídal před týdnem nebo 14 dní, jsem snídal Čendou verzetku, takže ta normálně funguje, je připravená, kdyby něco, tak taky vytáhneme. A co je líp, ta 110 nebo to LRO? No LRO. Pačehov letos ve velkých soutěžích dvoudenní, těšíte se na to, na tady ty rychlostní zkoušky pro tohleto auto? Tak já jsem tady jel vlastně teďka poslední dva roky s Leošem Vašátkem, já to tady trochu znám, brácha to nezná vůbec, jo, on si nic nepamatuje, a takže ten neček jako je hodně široký, rychlej, to pondělí, který mi taky pojedem teda, je takový úzký a zajímavý, takže jsou to taková soutěž dvou tváří, bych řekl, jako no. Ale tady za váma jsou ty kluci s těma silnýma Fordama, tamhle Míra, Janota a tak, ale ukážete jim, že tady to auto taky umí jezdit rychle, ne? No možná nás někde uvidí, pak tady někde na náměstí, až přijedeme, možná když dojedeme. Ale já se na to těším, ať si to užijete do soutěž a hlavně do cíle. Čau. Díky moc. Čau, díky. Ahoj. Téměř legendární posádka, minimálně legendární jezdec a legendární spolujezdec, dneska v Pačově dohromady Vláďa Berger a Pavel Ryšánek. Pánové, hrozně rád vás takhle vidím pohromadě tady. Jak vás to napadlo si sednout do jednoho auta, když historicky jste nikdy před těma desítkama let spolu nezávodili? No tak já, když jsem začínal, tak Pavel to byl jako vzor, protože už jezdil asi 20 let v té době. Já jsem začal poměrně pozdě. Jinak on jede letos 48. sezónu, chce to roklepnout do 50. Tako, takže to ano, jsme se spolu bavili někdy v roce 97, tak nějak, že bychom spolu mohli jet. Pak z toho sešlo, nevím proč, a pak vlastně loni, když se jela z Kramolín svatoatlantská, tak jak tam vždycky jsme čekali hodinu a půl na parkovišti, tak jsme řekli, jak bychom mohli zkusit, jak jsme to tak zkusili. No. Myslím si, že prostě Pavel ještě mě má co naučit, si myslím pořád. Jako. Pavle, a ty, když Vláďa tady takhle jezdil v té továrně, ty si po něm taky jako pokukoval, že by si se vedle něj mohl jako sednout a něco ho naučit? Ano, tak to bylo jasný, akorát v té době byly jinak rozdané karty, no a my jsme teda v době, kdy vlastně Vláďa jel za fabriku, tak my, takhle uvozovkou, jsme za tu fabriku jeli taky de facto, že jo, akorát, že my jsme měli tu smůlu, že jsme se nenarodili pod komínem a dopadlo to tak, že republika s náma nemluvila, protože jsme byli fabrický a fabrikanti s náma nemluvili, protože jsme se narodili pod komínem, že jo. Nicméně s Láďou jsme se, říkám, bavili 30 let, no a teď to nějak klaplo, původně jsme si mysleli, že jsem tak sklouzném, no a vzhledem k tomu, že teda na Bohemce jsme byli druhý a v Příbrami jsme vyhráli, no tak teď už to snad třeba dotáhneme do konce. Konec konců, jak říkal Láďa, v té 48. sezóně by se mi docela líbilo, kdyby jsme teda udělali nějaký ten velký hrlec, že jo. Jo, nebylo by to špatný. A ty tady máš velkou konkurenci v podobě tvýho, dá se říct, bývalýho fabrického kolegy s favoritem. Tak Indra je velká konkurence, ale zase na druhou stranu jsme kamarádi.
Myslím, že si ho navzájem přejem, kdyby to on teda jede v jiný skupině, že jo, protože on je to E1 nebo to a my jedeme v pětkách jako s tím Bčkem, ale zase máme něco víc koní, ale zase ten favorit zase je jako i lepší auto, se dá říct, jo, že s tím předním náhonem se přece jenom dá jet líp, ale tak já jsem říkal na starý kolena, budu jezdit s tím, čím jsem začínal, jako, protože je to hezký, jo, je to hezká hračka docela. My se na to těšíme, hračka to je, vypadá to hezky i na záběrech, pánové, vy dva si to užijte, já vás tady vidím rád takhle pohromadě, no a do té 50. sezóny to nějak musíš dát. No dále pámu, tak ano, záleží teďka už jenom víceméně na doktorech, protože jak jsme už ve věku, kdy teda je kratší říkat, co nám není, že jo. Ale jinak všechno dobrý. Na doktorech a na plukovníkovi taky záleží, že jo. No, to malinko taky, no, ten nás teda, ten nám dává, to jako, no, já to nebudu radši komentovat. Pánové, užijte si to a čau v cíli. Díky, ahoj a zdravím diváky a ty na Evercu. Ten Everc je úžasný a ty to děláš nádherně. Děkujem. Jindro, před chvílí jsem tady dělal rozhovor s Vláďou Bergerem, teďka tady s tebou, s velkým pánem z továrny. Tady v Pačově se sešel téměř tovární tým Škody a ty bejvalej a ty ve favoritu. Ve favoritu, že jo, no je to ve favoritu, myslel jsem si, že už v něm sedět nebudu, ve favoritu nakonec díky vlastně Čuřinovýmu to vyšlo a tak jsou takový návraty zpátky, že jo, a zjistil jsem, jaká to je dřina, ani si nespomínal, že to tenkrát tak bolelo jako teďka, jo, ale nějak jako srzení pěkný. Je to pěkný auto, je to pěkný Ačko, ne, tohleto? Jako není to, že nějaká taková jako polozávodní věc? Je tam snaha, aby to auto prostě bylo plnohodnotné a tak se k tomu blížíme a takhle právě spolupráci s tím Vlastou se to nějak snažíme posunout. Vzpomínáš si na to, na tu dobu, kdy jsi tady s tím autem, poměrně lehkým a hravým autem závodil a jaký to bylo a jaký to je dneska, když některá ta technika šla kousek dál, jsou tam, řekněme, pěkný pneumatiky, které byste v té době neměli, takhle hezké pneumatiky, tak to funguje fajnově, ne? No jasně, ty možnosti jsou prostě dál, že, jo, tak jak je to pneumatiky a podvozek, jo, ale jinak je to potom pořád ta dřina, jo, je to veserva a ta váha tady trošku kulá, přece jenom ty tovární auta tenkrát byly lehčí. Kolik máš žel tovární favorit? No, tak 760, možná takhle nějak, no, tak tady máme o metrák víc skoro, že jo, no, ale jinak jako v pohodě, dobrý. Co říkáš na tratě tady pačijovský, ty to umíš vyhodnotit, jednoduchý, těžký, rychlý, pomalý? Mockrát jsem tady v Pačově nebyl, ale vždycky se mi to tady líbilo a teď jsem přijel, myslím, loni jsem tady nebyl, tuším, a je to úžasně, je to překopaný, nový tratě, což je úžasný, že se objeví zase nějaký nový úseky, takže já jsem velice spokojený tady s tím. No my jsme taky spokojení, protože vidíte tady ve favoritu, na to se všichni těšíme, budeme tě sledovat a v cíli si uděláme taky rozhovor. Já jsem rád, že vůbec se tady sešla taková úžasná společnost těch historiků, to je prostě něco mimořádného, tak jsem rád, že tady s nima můžu být a rád jsem tady v této partě. Tomáši, zdravím tě tady v Pačově. Včera jsem tady byl se podívat na rampě, udělali jste tady hezkou vzpomínku na tátu, samozřejmě asi těžko se teďka mluví o tom, že co celý váš tým prožívá za nás, za všechny. Držíme všem palce, ať to všichni zvládnete, ale táta tady něco zanechal, takže to si myslím, že je to podstatný. No a vy tady taky něco zanecháte, předpokládám, v Pačově, nebo se na to těšíte. Děkuju moc všem vám za podporu a za to vyznání ty úcty na tvého památku. Včera večer samozřejmě to bylo dojemný tady, protože jsme přivezli 130, s kterou tady v Pačově startoval v těch samých barvách i se startovním číslem, jak tady startoval v roce 2015, tuším. A samozřejmě eskorta jsme přebarvili z modrý do černý jenom na tento závod, tak aby jsme vlastně ustěli ještě jakoby tu jeho památku přímo tady ve ostrým závodě a s tímhletím posledním vozem, který sám postavil. A já doufám, že se toho dostíme dobře. Ta trať je super krásná, klasická, zrádná, prostě rally, jak má být, hrbolatý, kluský, bude vytáhno na určitých místech, takže bude to boj pro všechny, ale já doufám, že se svezeme, jedeme za celým startovním polem a jak říkám, ta trať je zrádná, takže doufám, že moc těch pauz nebude. No a my se budeme snažit nějakým způsobem
navázat na ty předchozí výsledky na Bohemce druhý místo, na Valašce první místo. Ta konkurence tady je obrovská, to jsem nikdy nezažil a nevím, jestli musí se podívat do análu, jestli někdy bylo tolik historiků přihlášených, tuším, že 53, 54, tak nějak historiků tady. Hlavně ta kvalita je neuvěřitelná, protože já se tady chci i těm historikům trošku víc věnovat, protože to je opravdu jako nářez, to co je tady teďka v Pačově. Přesně tak, takže sešli jste tady vlastně úplně všichni, kdo můžou promluvit do vysokého pořadí i do toho středního pořadí ve třídách, takže je to super, my se na to těšíme. Soutěž je dlouhá, má 80 km, ale myslím si, že se bude rozhodovat dneska chybama, kterých se chceme vyvarovat a doufám, že se vyvarujeme, ale ucenění té památky toho táty na prvním místě a dovezení toho auta do cíle, to bude úkol číslo jedna. Já doufám, že ho splníte a doufám, že se uvidíme v cíli. Děkuju, díky moc za podporu. Díky. Míro Pačov, to je narvaný historika, má takovýhle nádherný auta, to je konkurence jako řemen. A ty jsi v docela dobrý pozici, jak se na to těšíš? Těším se moc, ten Pačov je vidět, že tady po těch deštích teda bude sakra obtížnej a krásnej. A máme před sebou všechny kosvorty, tak budeme se snažit a my máme takovou sezónu druhých míst, protože furt jenom držíme druhý, zkusíme to zlomit, uvidíme. Ne auto, ale snad budem chtít co nejvyšší příčky. Musíme se snažit. Auto umí zlomit do těch vinglů vždycky, to jako lámeš jako nikdo jiný. To je jediný, co mi jde, ale ne, uděláme si radost, jeden s Petrem máme hezký den a uděláme si radost. Letoune, nádherná konkurence, krásný auto, na co se tady cítíš, tady mezi těma řezanama? No, já bych chtěl hlavně dojet, to by bylo asi prioritní, protože když už je to sucho, tak to jsem se rozhodl jet, kdyby bylo jako včera, tak jsem to vzdal, ale to nevadí, je to dobrý, nevím, třeba do 5. 7. místa by se mi to líbilo, když se nic nestane. Ať se vám to daří, budeme tě sledovat během celé soutěže. Dobře, díky moc, měj se ahoj. Vaše auto letos občas trpělo nějakýma lehčíma bolestma, řekněme technickýma problémama, jak jste na tom tady? Tak já se doufám, že jsme to všechno odstranili, kluci odvádějí perfektní práci a je to prostě historik a je problém na to ačko vůbec cokoliv sehnat, něco prostě novýho a vždycky se to benně přebere a to, co je lepší, se tam namontuje. Co k tomu dodat? Auto je ale krásný a tady v té konkurenci chcete se sklouznout, po kom půjdete? Já vůbec nevím, po kom půjdu, ale víceméně se budu snažit hlavně dojet, přivést to pořádku a prostě hlavně do cíle bych chtěl dojet, uvidíme. Pepa Peták v historickém autě v Pačově, téměř doma. A je to podobný Sunny, se kterým si nějak začínal v tom rally, ne? To je naprosto v návrat úplně na začátek. Je to Nissan Sunny přesně v N-ku, s jakým jsme začínali. Takže úplný návrat na začátek. Jak to vzniklo, ten nápad se tady posadit do takového auta? No, vzniknul díky kamarádovi, který ho pro nás koupil. Ten se do toho, jakoby do té myšlenky zamiloval a koupil toho Sunnyho, když ho objevil, že je na prodej, tak ho koupil a s tím, a že svezete se s tím, takže to pro nás udělal. A loni s Vrcem, ale to Sunny, to je rozdíl trošku. Tak začneme úplně celý od začátku tu kariéru znova, ne? Ono se to točí furt dokola vlastně, celý ten život se točí dokola. Ale po 25 letech, kdyby to šlo vzít celý znovu, tak bych to bral. My taky, Pepo, ať se daří. Děkujem. Karle, letos se to tady v Pačově na náměstí těma legendárníma autama a legendárníma závodníkama jenom hemží, no byl by hřích se nezastavit tady u tebe. Jak se máš? Tak v první řadě vás chci pozdravit, popřát vám všem krásný den divákům, dokonce to počasí nám trošičku přeje proti včerejšku. Mám se nádherně, když můžeme jezdit na závody, potkávat kamarády, co můžeme chtít víc, maximum, co můžeme od života chtít. A za dokolka, historik, ty máš historiky rád, řekni nám, co to je za auto? Tak je to Opel Ascona A, je to postavený ze servy auta, či není to auto s nějakou historií, ale na to, aby jsme se pobavili, nám to stačí. Doufám, že nás to auto nepřepere. Ty jsi tady, Karle, historicky startoval, když ještě ten Pačov, opravdu v těch 80. letech třeba s Lejem jste tady někdy jeli, já si úplně přesně nepamatuju. To byla tehdy malá soutěž, ne? Tak to byla vlastně teda, jestli to byl český mistrák nebo oblast, to nevím, ale my jsme zkrátka zlem jezdili jako na ty mistrovství Československa, teda či to federální mistrovství, takže Pačov z té doby si vůbec nepamatuju. Tak on celou letos ani taky nikdo moc nepamatuje, ty RZ jsou hodně nový, jak se to tobě líbí tady? Tak já si myslím, že na to, že se dneska těžko vybírají vložky, tak zaplať pánbůh, že existuje pořadatel, který dokáže takovýto vložky naskládat.
A tady Pačejovský mají ty historici, historiky rádi, takže já si myslím, že i ta atmosféra, která tady je pro vás, takže tam má nějakou váhu. Jednoznačně v Pačově je přátelská atmosféra, doufám, že jim to vydrží, protože posunuli se do velkého mistrovství, takže budou mít méně na ty historiky času, než mývali dřív, ale doufám, že ta přátelská atmosféra tady vydrží. A já se těším, že to vaše auto vydrží až do cíle, popovídáme si potom i tam. Taky se moc těším, rád tě v cíli uvidím, že se nám to podaří. Moc děkuju. Vlastníku gratuluju, děkuji. Konečně to klaplo zase po dlouhé době. Ano. Fordík. Děkuji, konečně ano, ano. Fordem tam vlakem zpět, ale teď se to podařilo, nic neupadlo a vyhráli jste Pačejovskou a myslím si, že pěknou Pačejovskou soutěž. Jo, soutěž byla nádherná, přesně říkáš, vlakem tam a Fordem zpět, já bych to proti. Výborný, skvělý, úžasný. Pořadatel si myslím, že udělal kus práce na to, jaký včera bylo počasí a co všechno ti kluci kolem ty trati museli připravit, nachystat. Klobouk dolů, opravdu, jako tohle je úžasná skvělá práce od pořadatelů. Ty rychlostní zkoušky tady byly takový svižný, fajnový, asi si myslím. Jak jsi to užil? Jo, jelo se rychle, nebylo na co čekat, fakt to bylo z rohu do rohu, rychlý nálety. Jako soutěž rychlá, ale velmi zajímavá, já si myslím, že hezky svezení. Co bude následovat teď dál? Samozřejmě nikdo nevíme, kde nás plukovník zařízne, ale co plánuješ ty? No, tak jsme v pozoru, takže plukovník, když zapíská, tak ho zůstane na dělně, ale nicméně bychom se chtěli těšit na nějakou další soutěž, snad Vsetín a u Němestí Klatovy, Šumavu a tak dále. Tak díky a užij si ten pocit toho vítězství. Moc děkuju, mějte se hezky, díky. Míro, gratuluju, výsledek v Pačově nakonec skvělej, nicméně skoro celou soutěž vás dost proháněl Tomáš Enge. Tak samozřejmě my jsme rádi, že jsme cíli, jsme na třetím místě, ale jenom díky tomu, že Tomáš odstoupil, protože ten doopravdy tady to byla jeho soutěž, dokonce vyhrával absolutně RZ-ty, takže nám tady ukázal, kdo je pan jezdec a zřejmě nějaká technická závada, proto tady není, ale doopravdy jeho výkon se tady si myslím, že může sportovně historicky zapsat do dějin. Ty když jsi zvažoval na začátku sezóny návrat zase zpátky mezi ty historiky, tak jsi říkal, já už se zase těším, až zase pojedeme takhle ten pěkný Pačejov. Byl ten Pačejov pěkný? Byl, já samozřejmě jsem se hrozně těšil na vodu a připravil jsem se na to auto a nedokázal jsem se prostě
na to sucho nějak, jak se říká, předělat, takže mi ty kluci dneska ujeli, ale tahle parta těch historiků lidí, včetně toho Tomáše, jsme si zazávodili a ten víkend myslím, že jsme si všichni užili. My jsme se to taky užili, díky za ty smyky, těch smyků bylo na kamerách hodně a podívej se taky na ty videonovinky. Děkuju, budu rád, děkuju. Letoune, gratuluju, krásný výsledek se povedl tady v Pačehově, tady v té úžasné konkurenci, máš to radost? Radost mám strašnou, bylo to krásný, je mi trošku líto Tomáše, že to takhle dopadlo, protože klobouk dolů, jak s tím letěl, jako tahali jsme se tam o vteřinky, byl to nádherný závod, teď tam někde ležel pod zadní částí auta a vypadá to nějaký technický problém, no. Ale ten Escort s těma malýma kolečkama, takový vlastně autíčko, vy ty auta máte takový jako nasvalený, pěkný výkon. Je to absolutní výkon. Tomáš je prostě pan jezdec, to se nedá odiskutovat. Ta technika toho Fordu, jako jeho malýho, jako je výborná, ale samozřejmě, když trénuješ 20 let a děláš to od rána do večera, pod stopy a po nastavení auta tyhle věci, prostě klobouk dolů, zajel s tím nádherně, nádherně. Ale ty jsi s tím taky zajel krásně. Není to tak dávno, kdy ty jsi tady začínal nějaké svoje spolujezdecké začátky a trošku tě tam potom museli křísit servisu, já si to pamatuju. No a teďka tady jsi na Bedničce. Jo, křížení bylo dobrý, to bylo s Jirkou Petráškem, takže trošku jsem ho zničil a on pak mě, takže v nějakým malém servisu jsem dostal kapačku a byl jsem úplně vyřízený. Nicméně podařilo se mě dost postavit na nohy, Jirka se stárnul o 10 let, ale dojeli jsme to snad i třetí nebo čtvrtý, takže jsou to krásné vzpomínky, jako to už do budoucna jen tak nikdo nezažije. No a dneska seš ty ta historická špička. To nevím, jestli jsem historická špička, každopádně si to jedu užívat, jako auto je fakt krásný, jsem spokojený, jak funguje, já to auto mám pro radost, včera jsem tady na rampě říkal, že když bude pršet, že nepojedu, protože v tom dešti jako nerad jezdím, asi bych možná nakonec i trošku jel, ale dopadlo to skvěle, počasí bylo výborný, svezli jsme se skvěle. Martin, krásný výsledek s historickým autem, mladý kluk, ale pořádný historický závodní kladivo a vy jste v cíli pačovský soutěže. Jo, jsme rádi, že jsme to dotáhli, sice s penalizacema, ale jsme tu, takže všechno dobrý. Soutěž jako takovou, jak bys ohodnotil, RZ, lidi, počasí, všechno? Určitě hezký všechno, bylo akorát hodně vytaháno, ta nová RZ, ta byla pěkná, sice nám moc jako neseděla jezdecky, ale jinak dobrý. Chtěli jsme, aby zůstalo pršet, aby bylo mokro, že bychom třeba na ten předek nestráceli tolik, ale někdy příště. Když je vytaháno, tak to znamená, že tam nebyly ty antikaty nepopulární. Někdo, jak ty jsi na tom? Ty bys radši ty antikaty všude, nebo jsem tam vytaháno? Přímě radši vytaháno, ten beton je moc tvrdý ho trefit. Každopádně děkuju, ať se daří dál. Taky děkuju. Krásná čtyřkolka, krásný Subo v cíli Pačilovský rally. No a super výsledek, ne? Si myslím, jako tady v té konkurenci. Jo, určitě. Konkurence byla obrovská. Odstoupila, docela dost posádek odstoupilo a musím říct, že teda jako RZ byly fakt náročný dneska, po tom včerejším dešti a rychlý hlavně. No ale kdyby byl ten dešť, tak možná na tu čtyřkolku, že by to bylo trošku lepší, ne? Možná jo, akorát bychom museli koupit nový pneumatiky mokrý. Takže byste byli vlastně rádi, že se čtyřkolkou je sucho? No hlavně jsme byli rádi, že to počasí takhle krásně vyšlo, že byla zima. A přitom nádherný sluníčko a fakt moc pěkná soutěž. Řekni nám něco víc trošku k tomu autu, co to je zač, k čemu by se to mělo blížit třeba. Už jsem to jednou popisoval ti a je to, dá se říct, sériový Subaru, akorát japonská verze. A je tam pár komponentů do Ačka, no, nějaký brzdy a to je tak všechno. A budete časem víc a víc k tomu Ačku? No, uvidíme, no. Všechno je to o financích, ale tak něco možná ještě málo, jo. Každopádně díky a ať se daří. Jo, taky díky moc. Pepo, tak co, jak proběh ten návrat ke kořenům tady s tím saníkem? Z kraje to bylo divoký vzpomínání, nějak jsem si nemohl vzpomenout, ale teďka ke konci už jsme sportovali, až jsem se divil, co všechno vydrží, co si nechá líbit a jo, dobrý, tak my jsme to pojali, že to chceme zkusit obět, co s tím autem dál, je to naprosto sériový, není tam nic, takže
Je pěkný, že to dojelo, užili jsme si to, krásný. Víceméně jsem dneska kastku dovez kousek dál, tak jsem rád, to dobrý. Jaký byly dřív ty závodní auta, když to dneska srovnáš s tím, co je dneska? Byla to taková trošku sranda? Sranda, to šlo asi o život, bych řekl. Ne, tak každá doba měla svý, že jo, závodili jsme s tím, jak to bylo a ta technika jde samozřejmě dopředu, ten vývoj, ale na druhou stranu, tak když se tam udělá nějaký ty věci, když jsme to Enko měli tenkrát v té jakoby podobě, kdy se s tím opravdu dalo závodit, tak to bylo pěkný. Ale dneska nic takového není, mě takovýhle auta na ten začátek právě dneska chybějí, ty nový. No, není. Je to... To Enko přece jen na to učení je hodně. Dneska jsem se musel zase hodně učit, hodně vzpomínat na to, co jsem se dřív naučil. Pepo, každopádně díky a někdy někde se zase uvidíme, doufám. Určitě a těším se. Děkuju. Pačejovská rally, historická rally a manželé Fadrných dohromady tady. Jaký bylo to dnešní vzpomínání a to dnešní závodění? Tak vzpomínání je vždycky hezky, že jo, samozřejmě, protože je to pro nás domácí soutěž a říkám, já jsem jel na poprvé úplně v roce 80, tak to už asi 40 let, že jo. No a jako jo, tak už nejedeme úplně asi tak rychle, jako, ale snažíme si to užívat a prostě mamka je super navigátorka, vždycky mi donutí nějak jet, no, takže takhle to je. Vy to máte spočítaný, po kolikrátý tady startujete, nebo ne? Vážně ne, opravdu. Hodněkrát, ale opravdu, nemůžu říct přesně. A těch sezon, kolik jste spolu v tom závodním autě? 31. Letos 31. No a co tady ta vaše krasavice, co ten žigulík, jak mu to tady chutnalo na Pačově? Ale jo, tak určitě mu to chutná, ale už na ty mladý kluky nemáme, že jo, co si budeme povídat, že jo, je mi 63 let. Tak vy už nemusíte nic dokazovat, o vás už se to ví, když se podíváme do těch statistik, tak tam nějaký start je. Jasně, tak určitě to bylo lepší, když jsem tu vyhrál absolutně, že jo, jako jo, taky s tímhle autem, nebo s takovýmhle autem, no ale teď už prostě ty auta jsou taky jiný, že jo, a říkám, my jedeme třeba z jenom, jsme jeli Příbram a tady, takže si to prostě opravdu jenom chceme užít a už prostě žádný extra výsledky nebudou, že jo. Tady ten výsledek takhle společný třeba jako si ceníte nejvíc? Tak my takhle tam udělali jsme toho mistra. Jo, ve 2002 ano, měli jsme toho Pežíka 106 relíčko, sice byla to nejslabší skupina N1, ale prostě co závod, tak to výhra a udělali jsme s tím vlastně mistra. Ve sprintech, jako jo. A jsme vlastně jeli 6 závodů a 5 jsme jich vyhráli, tak to bylo super, jako. A mezi těma historikama to už je takový příjemnější, takový víc na pohodu, nebo to jsou pořád ty ostrý závody? Jsou to hodně velký závody. Jak si člověk nasadí tu helmu, tak je to tam. Přesně. Já si myslím, že se jede až už hodně rychle, jako jo. Už prostě ty auta ani na to asi nemají, ale prostě, jo, jako jede se opravdu rychle. Každopádně gratuluju, že jste tady. Přeju hodně sil a zdraví do dalších závodů a ať se daří. Děkujeme moc. I tentokrát byli historici ozdobou tady Pačejovské rally. Jsme rádi, že se vám tenhle ten sestřih, který jsme věnovali jenom historikům, líbil, protože tato auta a tyto posádky si to zaslouží.